Začínáme další z reportáží, která ukazuje, jak neuvěřitelný skok české zdravotnictví za čtvrt století udělalo. Většina rodičů prožívá v porodnici pocity štěstí, euforie, ale také úlevu, že všechno dobře dopadlo. Rodiče dětí s nejčastější vrozenou ortopedickou vadou většinou ten okamžik shrnují slovem šok. Před 11 lety si diagnózu pes equinovarus vyslechla i Stáňa Bašatová. Tehdy ještě obyčejná matka, která svým neuvěřitelným odhodláním a nasazením dokázala doslova změnit svět a dát tak naději tisícům lidí s podobným problémem. Pes equinovarus, koňská nebo golfová noha, tak se říká nejčastější vrozené ortopedické vadě postihující dětskou nožku, kterou lékaři každoročně diagnostikují asi 200 novorozenců. 9letý Lukáš se narodil v době, kdy už doktoři používali průlomovou Ponsetiho metodu. I přesto jsme ho potkali den před jeho 3. operací. Tady nás to zlobí, veď? Tak to zítra budeme muset opravit a tady ještě opravíme tu jizvičku k tomu. Minule to docela dost bolelo, ale doufám, že to nebude bolet. Za deformaci nohy může zkrácená achilovka spolu s vnitřními vazy a šlachami, které stahují chodidlo do stočené pozice. Malé pacienty čeká po narození několik sérií sádrování, při kterých lékaři nohy postupně srovnávají. Potom nastupují speciální dlahy. Na začátku je děti mají na sobě vlastně neustále 23 hodin denně. Bez operačních zákroků se neobejde zhruba 50% pacientů. Ta Ponsetiho metoda přinesla opravdu výrazné snížení počtu operací do 1 roku věku. Bohužel to tak nefunguje i v těch dalších letech. Časté jsou recidivy té vady, přestože se dodržuje protokol léčení. Recidivy hrozí zhruba do 12 let, tedy do doby, kdy se vyvíjí skelet nohy. Prognóza u equinovára je dobrá a když se vada správně podchytí, drtivá většina dětí má šanci na to, že nebude mít v budoucnu téměř žádné následky. Ale těžké chvíle rodiče ani jejich potomky neminou. Před 11 lety si diagnózu pes equinovarus z úst lékařů vyslechla i Stáňa Bašatová. Doktoři si byli jistí už z ultrazvuku. Když se mi dcera narodila, tak jsem nevěřila, že bude chodit. Ten první okamžik byl hodně těžký. Tehdy reagovala asi tak, jako každá máma. Cítila nejistotu a obavy, co ji s malou Eliškou čeká. Zkušenosti, které by pomohly a třeba i uklidnily, hledala na internetu, jenže kde nic tu nic. Jediné, co jsem narazila, byla nějaká zpráva lékařská pro pediatry a z toho jsem vycházela. Byla to vlastně první informace o tom, jak vypadá Ponsetiho metoda, co to je. A zbytek jsem si hledala na internetu v cizině. Přitom mít dobré informace hned od začátku je hodně důležité. O nemoci totiž hlavně v minulých letech kolovaly různé mýty. Bohužel dříve jsme se setkávali i s rodiči, kterým bylo díky této vadě navrženo přerušení těhotenství, což opravdu není nutné v této době. Ta vada se dá léčit. Stáněným zmatkem v srdci i hlavě tak začal příběh, který se nakonec vepsal do života stovek, možná dnes už tisíců lidí. Mladá maminka otevřela první diskuzní fórum, začala hledat další rodiče, se kterými by mohla sdílet zkušenosti, rozjela web plný důležitých informací a založila spolek Achilleus. Boty nosil mnoho dní, teď má lyže, závodní. To je super. I když to vypadá jako obyčejná obrázková knížka pro děti, klasické básničky v ní nenajdete. Tyhle rýmy čtou maminky dětem, aby se lépe dokázaly zžít s dlahami, které jsou jejich nedílnou součástí. Za stejným účelem vznikly třeba i speciální obouvací panenky. Ale hračky jsou vlastně to nejmenší, co se od založení spolku podařilo. Třeba takové moderní dlahy Johna Mitchella s odepínacími botami dnes lékaři běžně předepisují a proplácí je pojišťovna. A hádejte, kdo je v zahraničí objevil a ukázal ostatním. Pořídila jsem si je teda za vlastní peníze a potom přes ty komunity se mi vlastně ukazovala rodičům a ostatní rodiče to zaujalo, někdo si je koupil a čím víc nás bylo s těma dlahama a vozila jsem je na setkání rodičů, tím jsme vlastně učili naše lékaře o nových pomůckách. Od té doby, co existuje Achilleus, musím říct, že i nás lékaře dotlačili do spousty přínosných aktivit. V rámci spolku funguje zdarma i speciální půjčovna dlah. Tu využívají lidé, kterým dítě rychle vyroste a na další dlahy už od pojišťovny nárok nemají. Nebo komunitní bazarbot pro děti, které mají každé chodidlo jinak dlouhé. Například Stáňina Eliška má v současné době rozdíl 3 velikostních čísel a sehnat boty je tak pořádný oříšek.
Tak se hledáme navzájem rodiče, kteří mají opačnou vadu, jako levá, pravá, aby jsme si mohli vyměňovat botičky. Se Stáňou jsme se potkali u Sabiny, Vaška a jejich malého 7měsíčního Vašíka. Po chvíli nepochybuji, v čem je největší síla téhle energické brunetky. V tom, jak dokáže působit na lidi. Cítila jsem se tak, že v podstatě se nic neděje, že to jenom nějak zvládneme. Sabina je jednou ze stovek žen, které zvedly telefon a na druhém konci se ozvala Stáňa. Od úplně cizího člověka získala v nejtěžších chvílích zásadní informace, ale hlavně oporu a ujištění, že všechno bude v pořádku. Z začátku to byl šok, ale myslím, že jsme se s tím vyrovnali celkem dobře. Že jsme zase nebyli nějak úplně vystresovaný, hysterický rodiče. Nebo alespoň já jsem nebyl. Málo kdo ví, že s Equinovárem se narodil i herec Martin Zounar, kterého můžete pravidelně vidět třeba v ordinaci v Růžové zahradě 2. S námi zavzpomínal na začátky, které prý nebyly vůbec jednoduché. Když mě přinesli taťkovi, tak musím říct, že ten pohled na ty nožičky asi nebyl nic moc. Rodiče i lékaři tehdy vzali všechno za správný konec a Martinovi nohy jsou dnes v pořádku. I když přiznává, že úplně normální chodidla to nikdy nebudou. Abych vklouzl do boty a seděla mě, je nesmysl. Takže takový to utrpení v těch prvních 14 dnů, než se ta bota nějak rozláme podle té mé, no to je jako samozřejmě plochý nohy, žádná klemba. Já vám to řeknu, jak to je. V podstatě já mám, viděla jste Hobita? No tak takový mám nohy, já jsem Hobbit. Martina můžete potkat na srazech Achillea, kam jezdí podporovat lidi, kterým tahle vrozená vada skřížila život. Z jednotlivců ve spolku se staly stovky členů a kromě Stáni už teď pomáhají i ostatní rodiče. Já si myslím, že to, co holky, když to řeknu, dělají, tak je skvělý, protože mají možnost seznámit s tím problémem. Nebojte se ničeho, jenom se tomu věnujte a žádný mrzáci opravdu nejsme. Moje dcerka se narodila v době, kdy ta léčba Ponsatiho metodou teprve začínala, takže já bych řekla, že my nejsme úplně typický příklad. Už musela prodělat větší operaci a nožky jí občas zlobějí. Ale já prostě doufám, že se to už nikomu dalšímu dít nebude a všechny další děti, kteří se narodí po nás, už budou mít všechny informace a budou na to mnohem líp. Skoro si tak říkám, že bych si přála, aby každá diagnóza měla někoho jako Stáňa. Někoho, kdo bude chtít to nejlepší pro své děti, ale i děti ostatních. Letos se stala laskavcem nadace Karla Janečka a podle mého podobná ocenění budou přibývat. Tenhle příběh mě chytnul za srdce. Je symbolem toho, že i z těžké životní zkušenosti může člověk vykřesat hodně dobrého.